nebo se v pokoji vždycky může hodit. Proč ne? Ještě máme. Co je tohle? A co je? Zákravý plovák. Jo, tak to je fantastické. Mám v pokoji nepořádek, protože strašně nesnáším uklízení, ale strašně. Tak, a teď se zeptám, co v tomhle pokoji vlastně dělá? Čte. Čtu si, koukám na telku, nebo jdu na počítač a spím. A uklízí ten pokoj vůbec někdo? Připadá ti snad, že by tady někdo uklízel? Ne, ale byl jsem jen zvědavý. Já to uklízím. Když mám jenom dobe... to nikdy nestihnu dělat. Nechte na počítač. A zkrátka, uklízí spářný věc. Když to nebere konce, to mi to nepodeš. Pořád uklízí. Pro mě je to tak jednodušší, protože je to rychlejší. Ale za týden je věnec zase. Slyšela jsi někdy, že méně je více? O ne. To jsem slyšela. A to platí na úrovni. Já už toho nenakupuju tolik, co dřív. To nedáme. Kupuji pořád stejně. Nenakupuju. Ona se mnou souhlasí. Ach, když se my dvě na něčem shodneme, tak k tomu musí být kuska. Bože můj. No ne. Zdá se, že většinu harapání má na svědomíte talenty, ale chceme více důkazů. Podíváme se do pokojíčku Julie. Ty tu máš pořádnou haldu věcí, ale taky máš báječnou skluzavku. Ale ta hrůza kolem ní. Šup, sklouzneme se do obleček. Brzdí to doba. Brzdí doba. Ty šaty brzdí doba. Ale když do něčeho narazíte, tak to bolí. A kde tady vlastně spíš, slečna? Do toho, tak se přidejď. To je moje holka. Většinou vylezu po klouzačce. A dobrou. Dobrou noc. A když se ráno vzbudíš, jak to tak uděláš? To je dost nebezpečné, já bych měla strach. To se pak sklouznu po klouzačce. Do té hromady šat. A vyskočím. A nebylo by to lepší bez všech těch věcí tady kolem? Jo. Ale když já jich mám tak strašně moc, že ani nevím, kde co je. Tohle jsem ti koupila já, zba. Tohle taky. Proč se to válí na zemi? Protože ty pořád kupuješ všechno možný. Všechno možný? Jo, všechno možný. Ale ne, jenom všechno tady, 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 až je všechno lesklé a všechno ti koupila, tak tady. Tady je hodná, co? Tamhle to třeba taky. Možná se teď zeptám trochu.